Na počátku nebylo nic. A to nic nebylo ničí. A nikde nebylo psáno, že to nic ničí není. A pak se objevilo něco. A to něco už bylo něčí, ale stále nikde nebylo psáno, čí to něco je. Všechno tak patřilo všem a kdo byl mezi všemi nejsilnější, ten všechno bral. Teprve v první polovině 11. století za vlády Přemyslovců vzniká kvůli potřebě vybírat daň z lánu i nutnost evidovat majetek. Ale nejstarší dochovaný zápis proběhl u pražského zemského soudu až po 250 letech a spojujeme s ním vznik zemských desk, soupisu všech změn v držbě šlechty, církevních řádů a královských měst. Česká kancelář desk zemských sídlící na Pražském hradě však podlehla obrovskému požáru a 300 let evidence bylo nenávratně ztraceno. V rámci obnovy se zemský soud rozhodl k prozíravému řešení. Desky se budou od této chvíle uchovávat ve dvou opisech. Originál v Praze a kopie na Karlštejně. Již naši prapředci tedy zjistili užitečnost zálohování důležitých dat v různých lokalitách. Po čase však tato snaha o zálohování ztroskotala. 30letá válka a daňové reformy Ferdinanda III. Přinesly novou daňovou povinnost daň z půdy. Spolu s ní vznikají soupisy poplatníků i první daňové katastry, takzvané berní ruly. Jsou to soupisy daňových povinností v Českém království. První i druhá berní rula vykazovaly řadu nedostatků. A až přepečlivá Marie Terezie se zasloužila o jejich další aktualizace. Ve třetí a čtvrté verzi je známe jako Tereziánské katastry. Evidují už zemědělskou půdu poddanskou i panskou, údaje o její úrodnosti a ojediněle i ilustrativní mapy bez valné měřické hodnoty. Dědičná pečlivost habsburské dynastie se nevyhnula ani Josefu II. Za jeho vlády se katastr konečně dočkal skutečného mapování v terénu. Josefský katastr zavedl nové daňové pojmy pozemek a parcela a umožnil každému do něj nahlížet. Začíná v něm být poprvé evidována i ta správná, skutečně změřená výměra parcel. Josefův synovec František I. vydává obecný zákoník občanský a zakládá stabilní katastr, pro který nařizuje zcela nové a na svou dobu i nebývalé přesné zmapování celého mocnářství. Stabilní katastr ale není nijak udržován a jeho stabilita tak v době vrcholící průmyslové revoluce rychle pohasíná. Vzniklé monumentální mapové dílo však už zůstalo podkladem všech pozdějších katastrů a na většině státního území je tomu tak i dnes. František Josef I. ve svém katastru evidence daně pozemkové nařizuje jeho nepřetržitou údržbu, trvalé zajištění jeho souladu s obsahem pozemkových knih a sbírkou listin. Ten slouží ještě v prvních 10 letech Československé republiky, než je novým zákonem přejmenován na pozemkový katastr. 3 roky po únorovém převratu vrhá jednotná evidence půdy katastr na 13 let do doby temna. Zaniká povinnost zápisů do pozemkových knih. S ní zaniká i aktuálnost celé vlastnické evidence. A jakoby tak vše bylo opět všech. Pozdější zakládaná evidence nemovitostí pracně napravuje tento stav. Se vznikem našeho nového státu vzniká i katastr nemovitostí České republiky, tak, jak jej známe dnes. Za celou dlouhou historii všech svých předchůdců prošel řadou změn. Svou průběžnou modernizací a vývojem prochází dodnes a procházet jistě bude i v budoucnu.